Takže čo se dělá, vítám naše videa, dnešní se podíváme na pokračení za naší BGM série za Chicago Black Hawks. A sami jste se ohlasovali, že chcete tuto sérii, aby se zase vrátila do našeho normálního procesu. A já se to tak učiním a budeme pokračovat za Chicago. A skončili jsme tady simulat do fáze prodlužování smluv, takže dneska to bude takový video, že se jakoby ukážeme, kde jsme skončili, tak nějak tady tu sérii. Yep. A dneska to bude nějaký video, dneska prouze tady budeme dělat smlouvy, takže dneska to bude nějak úplně zajímavý, bude to zajímavý, ale ani nebude. Takže jo. To jsou hráči, kterým asi končí smlouva, jak to koukám. Já tady si jdu dozadu, kde je Nečas. Já bych mu mohl dát teoreticky nováčkovskou smlouvu, jo. Kurovský Galvas, tady máme tolik Čechů. Tady není Nečas, nebo my jsme ho nevzali, aha, my jsme ho vlastně nevzali, my jsme vzali někoho jiného, že jo. Jsem vzal nějakýho talenta, počkej, teď úplně nevím. Teď úplně nevím, který to byl. Ajajaj, Kriši, ajaj, teď já tady teď úplně nepamatuju, kde jsem skončil. Tady Michal Kempný nepodepsán, tak to rozhodně podepíšem. No, rozhodně tady prodloužíme a těmi Panarinovi, to je skvělý hráč a na 3 roky, OK. Tak, Kembla už nebudu podepisat, ten je starý. Páníka určitě podepíšem, ten hraje skvěle. No trošku to sáhne, dáme to na... Tady to se už moc neliší, tak ho vezmeme na 3 roky. Jo, ale máme tak málo na platy, to si děláte prdel. Jo, to je jenom do toho. Cest 1. Jo, takže na 3 roky, takhle. Zkusíme 570 milion, to. Tak uvidíme, Kempný, toho bych taky chtěl, ale nevím, tomu bych dal dvoucestnou. Jeden rok a takhle. Ještě na ten rok stejně necháme, pak uvidíme, jestli nebudeme schádit lepšího hráče, tady to je nepředloženo jenom. To počkáme, Tutu a už asi nechci. Dežerne nebo Tutu, Dežerne je mladší, tak vezmeme tebe. Na dva roky tě ještě vezmu, kámo. Pak tě pustíme. Tak, Ramunzen mladej, toho vezmeme, toho musíme podepsat. Jo, jak to tady vypadá, to bych zaklidně na 4 roky za 1000, tak to takhle vezme, na 4 roky ho podepíšem, od těch 30. Pak ho asi, po to. Takže náš druhý golman, to rozhodně podepíšeme, Darlinga. Na rok. Na rok. Rok nám stačí, kámo. Pak půjdeš pryč. O, tak Poka, to je skvělý hráč, ale tomu bude ještě dvoucestnou kontrakt, tak výborně. Na 2 roky. A dal bych mu to takhle. Tak doufám, že to pokáváme. Rosíval už nechci. Gustafsona nechci. Svedberga co jim má nepředložena, tady Kerik. No. Nováček, tady tam vypadá dobře. Nabídnout smlouvu, dvoucestnou, přesně takhle. Tebe nechci už, tebe taky ne, jestli tady ty hráči jsou mi úplně k ničemu, jakože. Tady ten mladý možná, to bych mohl. Tohle bych mohl, co, podepsat. Tohle podepíšeme. Johansson, Rosklek, mladý, toho ne, ten 29, ale teď to nebudu podepisovat. To ten má potenciál první až druhý obránce, aha, to už to jako, kdyby měl větší hodnocení třeba, kdyby mu bylo třeba 20, potenciál první až druhý obránce, aha, ale měl by třeba 70, tak bych ho podepsal, ale to ne. Oušnicl, tak tady ten je hodně dobrý. Comtois. Nevím, neznám ho, ale má tady elitní v 18, tak já ho hnedka, já mu nabídnu nováčkovský kontrakt a bude hrát na naší farmě. 7. obránce, to bych taky mohl podepsat, ale ty mladý, nabídneme jim všem tady těm mladým smlouvu. Ale ty starý pustíme. Tak, tady tomu je 20, ale ten nemá nějak velký potenciál, Dahlstrom. No, tohle toho podepíšem. Víte co, to je více vyplatí, když podepíšu hráče 19-letýho třeba, má potenciál 7 až 12 útočník, než nějakýho starého 30-letýho, že jo. Takže tady to je pro mě lepší pro tu. Tady to je sice Čech, ale není nějak dobrý, takže
Je mu 19, ale zase, no nevím, nepotřebujeme ho. Takže tak, Galva se by se mohli podepsat, tomu je 18, 7. obránce, proč ne? Je to Čech, skvělý back do budoucna pro český hokej, tady to není k ničemu ten Kurovský jako, ale zase vysoký, tyjo. Tam se mohl dominantně hrát. Tady ten taky skvělý. To taky podepíšu, to nejsou špatní hráči do budoucna vůbec. No tady ty jsou hovnu. No tady ty asi nebudu podepisovat. Ještě teď mi tady pípá mobil. Omlouvám se uši. Tak, to by byl takhle zatím ty smlouvy, tak uvidíme, jestli nám to někdo přijme. No snad většina, jo. Byl bych fakt zklamaný, kdyby nám to hodně lidí nepřijmulo. Tak dáme tady o dva dny. Tak, Dežerně nám to přijal, OK. Pánik taky, Kemprý taky, Ramudzen taky, Darling taky. Tak to je paráda, začínám, a Poka, to ale chci podepsat, takže Poku musíme přijmout, Clarkson taky ne. A tady ty hráči to vůbec, Galvas taky ne, jo. Zastavíme okamžitě simulaci a dám se podívat okamžitě na ty smlouvy, protože tam je to nějaký divný. A celkem mi to teďko jako trošku zaskočilo. Takže počkejte, ty jsou podepsaný, tady to nechci už. Tak já ti dám cest 1 na 3 roky, ne, to je moc, na rok, na 2 roky a dám ti 200, protože budeš nahradíš a budeš hrát klidně základ, já to s tím zkusím. Zkusíme to kámo, když budeš hrát základ, to bys mohl, tak tebe pustíme. Počkejte, Campbella pustit, nechci už ho, chci stavit na jiných hráčích, takže doufám, že to vezmete. Nepodepsaný nováček, ale já tě chci kámo, pojď, to zvládnem. Já ti takhle trošku, jo, dám mu co úplně nejvíc co jde kámo, proč to nechceš přijmout. Tak tebe pustíme. Tebe taky. Z toho počkám tebe pustit. A bot pustit, si tady pustím tolik hráčů, mi to taky takový blbý, ale co s těma hráči mám dělat, když mám tam mladý talentovaný hráče, tak radši budu dávat příležitost jim. Já tady to mám podepsaný, nepodepsaný. Pustit. Pustit. Nepředloženo, taky pustit. Co to je na, no, to ne. Ne, tohle se nebudem dělat. Tak nováček, tohle podepíšem. Tak ty nejsi tak starý, ale pustíme tě. Nic moc potenciál, tohle to pustit. Clarkson, tohle to chci. Tak hoši, musí nám to vzít, protože kulíšci jsou nějaký divný, no jo. A já tě nechám, Dahlstrom. Zůstaneš, tebe chci. Ne, tady ty nepotřebuju, Galva se chci. Kurovskýho, ne. OK, takhle to necháme, je tady toho, ne. Dobrý, tak snad to vemou. Snad to vemou teďkon už. Teď jsme tam povyházeli tolik hráčů, tak uvidíme. Pošleme se jenom o jeden den, tak snad už to přijde odpověď co nejdřív. Tak, přijata, výborně, Poka nám to přijal, taky. Jo, všichni to přijali, takže já jsem ready, s tímto týmem jsem schopnej uhrát tak nějak sezónu. Mark McNeely. Já se na ní teda podívám, toho Marka McNeelyho, když na ní mám plat, tak proč ho neskusit, že jo. To ahal může tam bruslit a aspoň tam nebude, aspoň tam bude trošku přidat zkušenosti, to je taky pravda, ale já se na ní podívám, takže počkejte. Ty vole, ale já tě chci cest 2, jako jinak nejdeš. Vůbec. No buď to vem nebo ne. Protože jako já tě nebudu brát rozhodně do Ačka, jako si tě nepočítej. Tak, to by bylo. Kempas teda se vybrusili na další sezónu, kontrakt. Měl tady vlastně jenom na jednu sezónu, jako to má i v realitě. Tak uvidíme, jestli snad i v realitě se ho vybruslí, nebo vybojuje i jakoby na druhou. Tak já on to odmítl, no tak jaká má tě nechci, zůstaň si tam. Já s tebou nějak nebudu počítat, tam mám jiný hráč, kterým bych chtěl dát příležitost. Tak,
Jo, ještě 20, to jsem si blok. A, ah, ok, ok. Nech toho mobile, nepípej. Tak, a to by dnešní dílo bylo úplně všechno pomalu. A já vám tady ukážu volný hráč a vy mi dolů do komentářů můžete napsat, koho bych si měl po případě koupit. A hodnocení, takže DJ Oshi, Tyler Johnson, Vanek, Spooner, Kulikov, Višněvský, Tatar, Fisher, hele Tatar, tyjo, to mi pá skvěle. Fisher, Eginla, Campbell, toho jsme měli, to nechci, Williams, Medvědě, ale to je nějaký starých. Schuster, hele Čech, ale ten je mladý, Schuster je mladý, má velký potenciál, je první a šestý obránce, to vůbec není špatný. Tak mi napište do komentářů, koho bych měl pořídit, tady z těch volných. A vidím Bičánek, tak tady ty. Roman. Michal Roman, to je nějaký Čech asi. No to nás zajímá, je úplně špatný, takže. Nejlepší jako potenciální je tady Tatar, Johnson, Spooner, Sarela, Kulikov. Ne, pípej. Já prostě fakt nemám klid na to natáčení, teď jsem tady začne pípat celý mobil. Hele, to je Filip Chlapík. Tak tohle, už tohle, toho musím mít, kámo. Filip Chlapík, cože? Hej, ještě teď doufám, že vás to neurazí, ale Filip Chlapík, jak to, že tady je, kámo? Vždyť on byl draftovaný někým, ne? Jo, on byl draftovaný? Jo, on byl draftovaný Ottawou Senators a Ottawa mu asi nedala kontrakt, jako chlapský kontrakt, chápete? Jemu skončil nováčkovský kontrakt, to jako jsme naházeli tady těm klukům našim. A prostě od tohohle mu nedala Ottawa, no tak on bohužel neprošel smlouvu, tak musí do volných hráčů. A to mi okamžitě musí na to reagovat, takovýhle talent minimálně na farmu dobrý. Tak se mějte, já se sama loučím, dolů komentáře napište, komentáře, kopy zvaných hráčů, já se sama loučím a zdarec.